Dejchej, to je ono. Teď je střecha, jo? Ta druhá série, kdo má hotovo. Odfrkněte chvilku. Dobře, Lucka. Dobře jsi se stoupila z toho. 25, Kačena s Petro, jo? No to natrénujeme, Mirčo, nevadí. Natažený nohy, super, holky tam vzadu. Zkus to, Mirčo, mini pohyb, jenom 20 čísel rozsah. Martina, hezky. Pojď, zaber těma břišákama, Mirčo, pojď. Poper se s tím. Dobře, jdete.